jednání bude připravený a potom budeme. Hosté. Hosté, vedoucí. Taky střídaný. Bude hráč připravený, budete mít tabuli připravenou a pak budeme střídaný. Pojďme, Alek! Pojďme!
Super, pojďte! Dva lidi! Přikýveme! On
Míňo, zůstaň! Míňo, zůstaň tady v tom prostoru! V tom prostoru! Koukej, jdeme s nima! Jdeme s nima dokonce, jo, hej! Tak tady, jo? Tady, jo? Čas, Rudo, čas! Posuň, posuň ruky! Musíš zatáhnout, Míňo! Ale ještě jdeš do něj, ty vole! Vítáš! Ale on tady podržil to, co Pavla, víš? Jenom kříž! Já se nedostal balonu, bro. Řekom, kde je ty, jo? Říkali mu, okej, jak se, jo? Nestavuj Kari ale tolik, hej! Kari, nemůžeš stahovat! Saď, Pava! Pojď za balón! Mimo ruky ho všichni, pojď! Otoč, otoč! Jdeme, jo! Hej, jdeme! Brudo, ne s tím, Brudo! Pojď ornament tady! Adam, get back here! Adam, get back here!
cyklí, cyklí, neber se pak nic tak, jo? Je tak. Dobře, ale hezky, malo, hezky, dobře. Jsi to prý, dobře, ale dobře, dobře, jdem, jdem. Lisa. Zase podražené, jo, se bere někdo. Podrž to, podrž to! Pojď, Rudo, chyť to, chyť to, Rudo! Hej, Rudo! Kary, Kary, Kary! Dobrý. OK, nalez, nalez! Tyko, pojď, Miku, pojď! Dobrý, co bylo? Masáž, zad proběhá. Ty podle něj pojď! Posunuj, posunuj! Jeden tam těžiště! Zára, zára, zára! Dobrý, dobrý, teď zase sám. Tak, pojď, Ana, musíme ven. Hej, Míňo! Teď pojď, teď pojď! Daleko, Míňo! Rudy, bude! Rudo, pojď se! Nevím, vole, víte, jsme daleko dál, vole, bylo tu... Vyklej! Ale, stále, stále! Pacha na ten auto, je to nový! Já jsem jenom vole o 5 metrů dál, ale nechal na to tam. Vesalu, vesalu! Kartu! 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 Kartu!
otočil, tak si ho stál. Míňo, ty a David, to čistíte, to čistíte. Jsi pana vody, vole, na ty lejky, vole. Helej, helej. To je blbý, hej, poradí to ty, vole. Hladej, kud to udělá, ty, vole, to je blbý, ty. Dobře, Tome! Co je, kde jsme? Ještě, ještě. Tam! Vyvadí, hrále, stále, stále! Rudo, pojď hrát, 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 Rudo! Srovnáme, cvik! Dobře, tam taháš, Tomo. Rudo, Rudo, Rudo! Já tam ruka, Rudo! Je to pístný, pojďme, pojďme! Nalešte na hráče! Komunikuj, a pojď, pojď! Jeden balón. Tady, vole, za tebou posukám. Pojď ho tam, vole, to. Proč si nevzal trošku? A proč, tak proč ho? Ty tady spíš, ne? Tak proč si ho nevzal, vole? Proč si vzal, vole, tady ten? Dobře, Matej! Pojďme,
Hey!
Pojď hrát, Ziky, pojď v klidu. Jdeme tam. Dobrá, nechlo. Klidu, pojďte hrát, pojďte. Dobrý balón. Rovnáme, rychlej! Pojď, už to zase zorganizuj, pojďme! Už je to pryč, pojď! Chcete, jo? Hej! Chcete, no! Tak bude to
Tak přijde si jich kdo z hasičárny a ten to nerozbíl balonem. On rozbíl balonem. Že to byl bengalský umě. Za to mohu vytáhnout, ale ten chtěl vole tu. Pořádně v Kopečinu. A ní prý dám víš, kolik je kohání měl v Kopečinu. Za chvíli ty hity, vole. Pěti mu to vykladne. Jo. Kolik to bylo ty vole? Hele, to se trochu. Než ho táta zasvětil do počítačů je. Chodíš, mají balón.
Se posuj. Měl vidět ty oči vytřeštěný, vole. Oreste pomoč. Dobře, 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 Posuň! Uděláme jim to těžký, pojďte! Pojďte blíž sem! Jedno sjelo, paka jde ti Rudy, vidím. Podál Kary. Obráceně to mohl být, on byl před ním, že jo, ale Fonko nebyl. Ani z jedné strany to nebyl faul. Dobře mu to dal. Ty vole, ty vole! Krásný balón, hezký balón! Klid! Prochy, klidek! Pojďte blíž! Pájo! Dohraj to tam, dohraj to, jo, dohrajem! 2 minuty, max soustředění! Víso! Hned! Ty vole! Dobře rušení! Dobře, Pepi! On si to dával patičku a ono... Na kop! Já jsem to zajímavý.
Vrátíme, jo. A ten to má hudu, mečka mu jde. Posuní se! Pojď za balón! Pojď za kouli! Dej tu, dej! Pojď za kouli a pojď za kouli! Na tu standardku! Pojďme! Nechci tam jít na dlouhé. Dobrý, tak už to ne. No, gola. Dobrý! Paťák, vole! Pojď! Pak ho zvrhneš, pojď! Odražený balón, až máme taky nějakej. Ono kdyby ho trefil, tak by to bylo jako to, ale ty co... Ale ty vole, kdyby se ho dotknul, ty vole. Co? Kdyby ho trefil, tak asi bylo... Ale on uhnul, ty vole, tak za to dává žlutou. Jako faul to byl každý... Ne! Faul ne, ale nás dá, jo. Vole, podívejte, kolik je hodin, vole. Ale na žlutou... Kam se sedete? Na 45. my půjdeme tady na jednu střelu, ty čo? Tady to udělejte zajištění. Stop it.
Hejto!
Pojď, Rudo! Musíš zabrát, musíš zabrát! Musíš zabrát! Hele! Furdára! Na přerušení, na přerušení! Co? Dobře, Vlasti! Dobře, Vlasti! Dobře, Vlasti! Dobře, Vlasti! Pěkný vám! Pěkná zpátečka, Vlasti! Ale ve druhé tam musí vtěžovat, jo? Pojď, buďte na spodu. Jde to, pojď! Tome! Tomiku! Zjednodušíme, jo, v tom prostředku! Nahoru! Dobře, Matěj! Pomoci, Ziky! Bez palu! Pojďte, vracíme to pryč. Dobře, pro Chajda. Bez faulů, Matěj. Odvahy, Rita.
Do bousy! To je vždycky nejhorší, aby se ještě někdo zranil, vole, že to zapískají za takovou dům. Vůbec nemilo i věde. A čel hraj, srazili se s brakařem, no. A se máme zmrzačili a tebe v offsideu, mám nul offside. To je pravidlo na píču, to je pravidlo na píču, to je pravidlo. Nic, Máro, pojď, Rudo! Pojď tady! Ty vole, my máme, vole, příklad na sobě balů, vole. Dobře, oba dva, Matěj, i Koky, dobře. Dobře, Ziky, ale! Viděl jsi to dobře, Jirko! Ren, kluci, pojďte! Všechno nakopáme. Až ho na 10 metrů, vole, a pak ho honíš, jo. A to měl krásně na obstřel. Hlavé, klid! Míňo! Píči, vykruť hlavou, jo. Dej mu! Dobře! Hej, uce balón! Uce balón! Hej, hrajou, bacha! Dobře, Roky!
Dej to tam, Ziky! Acha, můžeš! Dobře, dobře! Pojďme nahoru, pojďme nahoru, pojď, pojď! Tak si tam cítí, mám. Na svoje normálně do útoku makat. 3 góly a může mít domů. Ty vole. Yeah! Ty vole, do piči, ty vole.
Dobře. Ty vole, to už... Uvahle, ježíš, já jsem tam hodně. Hej, přijde to, pak! Pak přijde! Ty vole, to... Mohlo být hodně gólů na obou stranách. Já jsem si myslel, když to a... Ve třetí minutě jsem si říkal, že to bude 5-5. A ono to je mnoho nový. A ono už pak se to nějak přichudilo, ale... No ale... Co byli na obou, to je jasný. Záda! Tam jsi pozdější dex, ty vole. Ty vole, že to nešel. Pojď, pojď, pojď za balá, noky hrádi, hrádi, hrádi. My tam je Matěj. Jistě. Dobře, Míňa. Ne, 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 ne. Zase faulo! Pojď za balon, zase! Jenom masíruje pořád, ty vole, tak ho... Pane, když má kartu. Zase, ty vole! Ne, normální, ale, ty vole! Klid, máš pískáno, klid! Teď ne, ne. Ale to jsou tři fauly za sebou, ty vole. Teď ne, teď ne. Teď ne, pískáno, ty vole. Teď ne. Pojď to čistit, pojď to! Davide! Milane! Žiňo, čistíte to z prochy! Čistíte to! Podražený balony! Abych tam měl dobrou, pojď ale, ještě! Podmelší, podmelší! Ano, prekulte mě, že je taky, tady si dáme dolů. Máje Rigola! Ty poháre, když si dával, když si bych si dělal. Ale to má trošku důležitý. Dobře, Matěj! Těžký balon! Dobře, rovnáme, rovnáme! Rovnáme, koukej! Klídek, klídek! Co to láme, vole, no? Ty fauly, ale. Hraj! Rudo, furt! Míňo, vole, tam skáčeš! Dobře! Tam, tam, tam! Pojď posouvej! Posouvej! Hej, posouvej! Dobře, prochajdo! Nevím, proč jsem tak odčuje, že to byl faul, že on popál, vole. On jako přijel by tak. Robine! Rudo, Rudo! Rudo! Ruda se hlásil. Zakopni to! Ty vole, to dostal zrovna blbě, vole, kurva. Ne, na zvíkru, na to vyrazí, jde. Na solár, co chceš popít? Ruda! Prochej, co je Rudovi? Zdravotní nebo co? Zdravotně? Tak ještě chvíli, ještě chvilku pumpuj. Dobrý, Pavlíku, pojď, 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 to je ono. Pojďte, hoši, pojďte, hoši, jdeme. Pojď, jen ti startujou. Bez faulu! Bez faulu! Pojď roky, pojď furt! Běž roky, zkus to ještě! Rovnáme! Na půlce! Na půlce! Tak to! Tak to! Tak! Tvoje! Nalez!
Bez faulu! Ať drží on jeho, hej! Ne! Ale
Rovnej, svoje! Nemluv! Žel to dobře, klid. Tohle bych měl. A už to nepíš, to ani nejdu. Pojď tam. Bez faulu ale! Pojď to ty, dej to tam! Žu, ještě za tebou! Bez faulu! Dej si to Ziky, pomožte si! Ty vole, Ziky, ty máš věci. Ty mi dáváš, vole. Hrajte! Byl jsi v offsideu, rokni, jste nevši tam byl. Byl jsi v offsideu. Pět! Pojďte v klidu, uši! Jo, tak 85. 86. Jím dáme do toho průžení. Hraj, Ziky! Ziky, klid, pojď! Chlapi, nemluvíme, jo? Jdáme hned, pojď. Jsi oblečený? Jaro, běž dolů! Rozhodčí! Ziky, klid je hezký, hraj! Taky, po taky! Pojď! Komunikuj! Za váma! Koky, dobře! Pojďte ven, ale hej! Pojďte ven, hej! Pojď, Roky, pojď! Jde ti Matěj tam na druhé straně, jde ti tam! Dobře, balon, dobrý! Ty vole! Škoda je tohle. Super, Roky! Honzo, 5 minut, odešně! Palice, podkopat, vírat, vystřelit, každý pozice, jasný, máš to dobrý, Bacha, záda! Dobře, Ziky, pojďme hrát, Pojď, Vašku! Dobře.
A pak jsem si myslel teda, že Peťa bude ten trojí vztah. Víš co, je to starý Baťa. Kámo! Ticho! Pojďme makat! Pojďme makat! Klidu, pojď, jeden! Pojď na ti! Pojď! Dobře! Hraj! Kokivu! Ty vole, Paťák tam nekumuje, jak vole toho, ne? Tam můžeme hrát! Zezora, hej! Volejně! Paťa, jo, koky! Máš ho tam tak na to, vole? Tady to udržte, co nejdýl, vole! Povlač! Zára! Pojďme! Zára, koky, zára furt! Tak, tři, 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 Pojď! Jdeš, Ziky! Dej to tam, ne! Dej to tam! Ten pravý teď. To je krávo! Pojď to tam! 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 Ne, hodíme, vole, tak vám hodíme. Auli! Ty vole, ale... Je to půjčo na hodě strany, ale... Váda, Matěj! Auli, klid, Maťo! Klid, Matěj, no! Klid! Matěj, pojď pryč! Pojď, Matěj, v klidu! Hej! Nestojí to za to! Hej! Poslouchej! Paťák dolů a dám na kraj, protože jsem se sám. Nenech se vyprovokovat. Hraj to v klidu, jo? Dej gola. Musíme. Máš jde na hrot. Už mi toho ne. Nenech se vyprovokovat. Hej! Pojďme tam dát dlouhej balón nějaký. Pojďme tam dát dlouhej. Pojďme! Robine, jezdi tam, Robine! Pojďme! Dej ten dva, hej! Furt náraziky! Dobře, ale! Dobře, Ziky! Dobře! Pojď do rána! A můžeme hrát! Klid! Nestavujem tady! Oni museli taky bránit! Pojďte nahoru! Nestratit! A dej ho dlouho hned! Dej dlouho hned! Jdeme! Dobře! Na zem, Ziky, na zem! Záda! Nestrať! Záda! Bacha! Přijdeme, pane rozhodčí! Přijdeme! Hoziku! Hej, po standardce, běž taky nahoru, Kari tam zůstane sám, jo? 11, jo. Kacane, Kacu, víc defensivnější práci teď, jo? Nech jde na konceptu zastavení. Tak dobře, tak jde Kari nahoru. Proč je to na ten gulit? No, ale to přijde. On byl výborný. Nahoru! Ještě. Pojď nahoru! Pojďte dohej! Pojďte dohej! Dej to ještě, pojď. Vidíš to docela? Ven co, hraj! Dobře! Dobře! Jde do tebe, Matěj, jde do tebe! Pojď. Vždycky si pomož. Dej to tam! Vole, on to zakupne, ty vole. Ty vole, Robine. Dobře, Matěj.
dobře, Pepi! Pavlovi! Ale pojď to tady! Martinovi! Venco! Pauli! Venco! Hej! Adam, levá! Macha, ne! Klid! Klid! Uklidni to, uklidni to! On vždycky do toho, vole, kopnu jak do hovna, ty vole, a vždycky to přijde mu na hovu. Rovnej, rovnej! Ani Vanka to nevykopne, ty vole, nemá chvíli, jsem byla nevěděl. Zodpovědně, zodpovědně! Dobře, Pepi! Robine, neboj se! Máme, máme! Robine, neboj se, kurva! Pojď, Robine, neboj se, pojď! Ten co hraj? Ale teď to tam nejde mluvíš, pojď, pojď. Dobře, Míra, no. Pojď, Kopky, uděláš ho. Au. Dobře, dobře. Dobře, Kopky, super. Pojď, Kopky. Pojď, ej, kouvej. Říky, no, pojď, kouvej. Míro, skákej. Co? Pojď, Říky, jdi skákej. Jej, dobře. Nepustíš, tam to nejdu rohu. Tady se blízko. Rohu, rohu. Co? Udrž to tam. Běhu. Dvě minuty přes, ale muši, jo? Dobrý klínek. Lízo. Už ne, ne. Teď už je 92. Teď to běží hoká. Tady to hrajte. Tady to hrajte. Tady už je někde soubore. Pojďte do rohu, Pokyn. Tady hraje hlavu a my to nemáme. Pojďte do rohu! Jo! Jo!
dáváš kusy, ne? Normální, ty vole. Dvě minuty. Když se půl hodiny válej, ty vole, jo. Výborně, koky, vole. Vyšterste ženě židáku.